Merci, skupina Olive! Potom spadljaju Italovi dame, danas iskupili Oliver, da pripravljena koreografija s nazvom Man in Black. Ovo je brak koreografije, da je dneska uprostred tohle i popove uklání za tím teď nejpočetnější disciplíny, kterou jsme připravili. Dámy, začneme, tak jenom poprosím holky tady pojď, všichni jsme za čárou, všichni jsme za čárou, všichni jsme za čárou, dneska jsme všichni spoustu místa to pěkně rozpracovat. Pak jsem říkal další vystoupení, tohle jsou taneční skupina